Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skarou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A teďko Anna Julie Slováčková a David zaspívají písničku. Může říct, já už neplatím. Rád, tak rád bych žil. A mám jen zbytek sil. A času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Přiteli, chvátej SOS, ať se mi zítra, čím jsem dnes. Ocit v tísni časové. Rád bych zůstal živ. Chci dýchat jako dřív. A čekám dál, že přece už se nese nade mnou. Příteli, chvátej SOS, ať se mi zítra, čím jsem dnes. Zbav mi tím.